Čus lidi, já jsem Kubista, já vás vítám do dalšího videa, tady to video je opět ze hry Excedent a dneska si tady doděláme pár misí, ukážeme co tu máme naposledy, naposledy tady máme tohle a dáme rovnou další misi, kterou pokusíme se zachránit mnoho lidí. A trošku déšť, ale pozor, tady to není jenom déšť, oh shit, co to tam do prdele bylo, Tak tady se asi něco nepovedlo. Šéfe, co teď? Zapneme rovnou výstražné, je tam něco? Jo, je tam. Je tam lampítlo. Co, vezmeme phone a rovnou zavoláme phonem. Zavolej 112, ať tam tu rovnou přijedou lidi. Yes. Ty vole. Tady pirát silnic, ty vole. Zavřeme si dveře. Otevřeme. Mark location. Tak počkej, vezmeme. Trojúhelní kos. Tak, to by bylo. Jednu stranu bychom měli marknutou. Jo. Tak, co teď? Asi půjdeme vypnout to zapalování nejlépe. Tak ten golfík asi není v nejlepší stavu. A ta je v klidu docela. Ukaž. Asi hovno. Shit. Zamknuto, jo? Počkej, něčím rozbít. A co z druhé strany? Zamknuto. A z druhé strany tady to nejde? Nedá se. Máme tam něco? Čím by se něco dalo rozbít? Sklo se dá rozbít dost věcí. Vezmeme hasičák. Musíme hasičákem to rozbít. Zkusíme z této strany. Nice. Tak. Tady by to bylo, otevřem si i tady dveře. Vypnutí šéfíku za polování, raději. Tak, co tady máš? Máš tady něco? Ty vole, tiš. Počkej, low range, jo. Co tady? Yes. Nice, to jsme vypačili, vypnem i tady. Teďka to marknout nějak, jo. Nemáš tady náhodou? Máš? Nemáš? Co ty v tom autíčku? Počkej, ta baba to může mít v tom golfu. Docela. Yes? Aha, dobře. Nice. Tak, to by bylo. A teď hlavně zkontrolovat ty lidi. Asi bych začal nejdřív tím týpkem. Šefiku. Ty mě asi neslyšíš, co? Může? Počkej. Tady najít. OK. Ani nedýchá. Not good. Wait. Jo, tady ještě. Tady šéfík nám nedýchá. Co ty? Šéfe, já tě odpoutám, jo? Tak. Prosím tě, komunikuj. Dýchá, nice, je to nice dýchá. Parada. Trošku si zdál si volantem, jak to tak vidím. Co tady ta baba? Ta by mohla být v... Dobrá, to je v klidu. Jo, kilometr, jaký to je? 98. Tak. Help no dream, jo. Tak počkej, jsme first aid kit a lékárničku. Ten typek. Oděláme ho, vytáhneme ho. A musíme mu jít pomoct i hned. Buď se nám to povede, anebo ne. CPR-ko vezmeme, dáme mu to a uvidíme.
No, moje skóry je 39 tisíc. A co, dáš to? Já si myslím, že to nedá. Že to prostě nedá. Ale už je tady rychlovka. Rovno s policajtama, jo. Tu. Jakoby pěkně zlomené narvané kolo. A tady se něco stalo. No tak asi určitě se to něco stalo, protože tu je. Týpek asi přeletěl přes svodidlo. Další a ještě nějaké dva. Zavře mi ty dveře. To je zrcátko, jo. Aha, jedno. Yes. Takže půjdeme zpátky k našemu autíčku. Jdeme to zjistit, jak to bylo. Takže. Já bych dal první, jo, že prostě kolo. Yes, seklo se kolo. Tady. Nejbala tam do toho. Mezitím ten to dal do druhého směru. Tam najebal potom do dodávky. Let's go, máme to. Tak co, ten týpek je mrtvý. No, to nám docela došlo. Ale ti dva by měli být živí. Úplně v klidu. Jasný. Ti jsou živí, takže to je docela nice. Takže dáme end scenario a dáme další scénář. Ty kokos, to máme fajné kolo. Normálně, nejlepší. Ukaž. Je. Yeah. No, tak to není. Hele, počkej, máš červenou, nikam. Kam jedeš, tam byla červená, šefy. Dobře, vysední z kola. Máš to jen? Yes, máš to jen. A máš cool kolo. Zavoláme. Zavoláme? Yes. Ale nechápu, proč nemůžem chodit. Když voláme. To je docela zajímavé. Zvedne mi to někdo? Nice. Takže mark nám lokaci. Chtělo by to zjistit nějakou ulici. Tady bude něco? Yes, tady je něco. Tu. Hej. Tak asi ještě ne. Jo, tak nejdřív musíme. Ty kokos, tak počkej. Jsme zpátky. Vypneme zase to zapalování. Tady si rovnou vezmem ten hasičák. Let's go. Rozbijem to sklo. Nice, to by bylo. Tak pojď. Vypneme to zapalování. Tak. Vylezem ven. A teď musíme marknout. Jo, já jsem Počkej. Tak teď já nevím, jestli jsem úplný lopata nebo ne. Že... Ne, tak. Jo, tohle to jsem neměl dělat. Já jsem debil. No, já jsem debil. Ček, jo, takže teďka musíme zjistit tu naši lokaci. Což je tady. Nice. Lokace by byla... Teďka čeknout ty lidi, jo. Šefová, slyšíš mě? Kámo. Yes, dýcha, nice. Takže to by byla v klidu. Tady týpek už nebude na to moc dobře, co? Oh shit. Ale, příklad, on dýcha. Ty vole. Ale pozor, tady má krev, tady má. Počkej, já ti chci pomoct nejdřív tobě, jo? Počkej, olej. Ty vole, jak jim mám z toho dostat? Jedině vlez pod to? Já ji potřebuji nějak dostat, jedině, že bych ji takhle tak vytáhnul. Yes, odpasujem ho a vytáhnem.
Kde? Tady. Ludviku? Slyšíš mě? Shit. Tak tady ten typek je dost high na tom. Počkej. Nejdřív pomůžem asi tady tomu typkovi. Vezmem si rukavice. Jo. Tu nohu položíme. Teďka vezmeme nůžky, rozstříhneme to. Yes. Vezmeme tady obvaz a musíme to zadělat obvazem. Vezmeme pásek a utáhneme to, ať to nekrvácí. Nice. To by bylo. A jak pomoct? Yes. Teď už můžeme jít tady na toho typka. Protože tamto krvácení to bylo strašný. Vezmeme CPR a jdem tlačit. Hrudník. Ať to týpek zkusíme přežít. Uvidíme, jak na tom bude. Ale jako... tam to bylo kousek s tamtím týmkem. Kterou jsme mu tu nohu vlastně dali. Zachránili. Nové nejvyšší škole, jo. 4410, parada. Tak. Umělé dýchání. Tak, co? Ajajaj. Ten týpek to nedává moc. Ale už tady je sanitka, která má... Co to do prdele je za sirena? OK. Dobře. Tak. Týpek šel po silnici klasicky. Irrelevantní to je, jo. Tady jsme vlastně dávali tady to, takže teoreticky by to mohlo být pomocí semaforu, jo. Možná jo. Let's go. Takže pokud ona jela na červenou, tak si musela hrát na mobilu. Dívejte se, jak nám to jde. Takže. Hovno, musíme začít. Ne. Musíme začít. Jo, tím mobilem vlastně. Dívala se na mobil, projela červenou, srazilo se s tím autem a to srazilo toho typka. Bum. Já bych mohl být fakt vyšetřovatel. Ta borka, která byla na tom mobilu a jela na tu červenou, přežila. Ten typek, kterému jsme s tím páskem tu nohu dali, tak přežil. Yes, i ten Ludvík nakonec přežil, takže všichni přežili. Fuu, tak ta Klaudia má hodně štěstí, že to všichni přežili. A je nice, že to všichni přežili taky. Mrkneme se, co nás čeká dál. Pozor, tak to nás čeká poslední mise v USA. No tak to bude zajímavý. Ale pro dnešní video z této série Accident by to bylo vše. Já se s váma loučím, díky moc všem za zhlédnutí a příští týden v úterý zase další video. Mějte se a u dalšího videa zatím čus.